Dašovina, já jsem Míka. Dneska si ukážeme už třetí díl z Minecraftu. Tohle to vyrobil můj brácha. Je to krásný tady toho. To je z toho nedru a dneska jsem tady bohužel sám. Je to smutný. Ne, já si srandu, je tady můj brácha. Promiň. A Davide, podívej se, pojď sem. Ještě tady to bys mohl udělat, aby to bylo taky krásný tady. Jenom tady. Hej, tam je zombie. Kde? Běž do nedru, okamžitě. Pojdem do nedru se zase podívat. Protože v minulém díle jsme našli... Počkej. Ježiš. V minulém díle jsme vlastně... Počkej, co se dělo ve dvojice? Jsme našli diamanty, že jo? Ano. Jsme našli diamanty a udělali jsme si nether. A vlastně našli jsme tento krásný... Úplně krásný svět. Ale zapomněl jsem vám říct, že tohle není jediný biom, co tady v této... Ježišmarja, pomoc. To jsem se dostal někam, kam jsem se dostat neměl. Co to tady je? Počkej, mi se to nějak buglo. Počkej, to je červený biom, nebo se mi to jenom zdá? Ne, to se mi jenom zdá, sakra. Počkej, já se tady chci podívat. Já bych chtěl hrozně najít červený biom. Ale jako nehorázně. To je v mým oblíbeným biomě. Protože tady v tomto je takový celkem nebezpečný, ale v tom... Zabij. V tom červeným je taková jedna věc. Můžu jít už dovnitř? Do našeho světa. Jo, už můžu jít do našeho světa, no hurá. Děti, nehrajte si s ohněm. Stane se tohle! Ne! Pálí se nám barák! Co nám hoří barák? Ano, nám hoří barák. Ne, náš krásný baráček. No, tak teďka už vím, co David bude dělat. On to všechno postaví z nehořlavého dřeva. A já nechápu, jak to může prostě jít přes tohle. To prostě člověk nepochopí. Ty jsi postavil tohle, že bych si to taky postavil. Já si jdu udělat asi brnění už nějak. Tak jestli si natěžíš, tak ti dám. A co si mám natěžit? No co asi? Já nemím těžit. Já nemím těžit. No, já jdu Davide na... Další. Hej, Davide, tady vedle nás, vedle našeho domu, jsou tři... Ty máš všechno železo? Nemám... Jo, já jsem si ho vzal všechno. Počkej, já ti ho dám ještě. Já ti ho dám, neboj se, promiň. Jsem ho chtěl vzal. No promiň, už se tě omlouvám, promiň. Dle. Já všechno... Promiň. Tak. Já se jdu ještě podívat, Davide. Já se jdu tady podívat po okolí. Jestli tady nejsou nějaký ty ovce. Protože ovce jsou nejhorší. A navíc, čítovat prostě my nemůžem, takže... A já už jsme mám? Mrtví. Ty už máš druhou postel? Já už mám 9. No 10 dohromady. To jsi mi neřekl. Říkal, že jsi našel ovce. Ale ty jsi neřekl, že už máš. Tak to teda hledat nic nemusíme, no. Takže... Splněno.
Jo, zatknutí. Jo, chápu. Já kašlu ten. To je hrozný. Já do... No. Wow. Já se dovede chci podívat ještě tady. Se chci tady podívat po okolí, protože tady je taková jedna krásná hora. Tam bychom taky potom mohli něco udělat. Mě teďka navede napadl nápad, úplně geniální, kde bychom mohli bydlet. Kde? Tady, jo. Davide. Ano? Ty to uvidíš na... Davide. Já nevím... Jo, ty to asi potom uvidíš na videu. Ale tady je úplně senzační... Já nevím mluvit. Senzační místo. No představ si, že bychom tady takhle měli sklo. A dívali bychom se tam dolů. Prostě to, o, to je krása, o. Se mi zbíhají sliny z toho. Ty umři, kámo. Ti zombici jsou fakt takový. Nikdy to slyším z tvýho videa. Takže prostě z mikrofonu. Jo. Mě to říkal. Ale... Slyším takový to. Jo, chápu, no. Já tady hledám, protože bylo by dobrý, kdybychom vůbec našli něco, třeba... Nevím, něco. Tenhle biom je takový hrozně divný. Ještě se potom taky vrátit domů. Ne, mě to uhořilo. Co ti umřelo? Kytka? Nějaká? Uhořelo ti to? To já nebudu žrát. Je ovce! Taky ovce tady, víš co? A my jenom tam jsme hledali ty ovce, ne? No jsme nebyli těšit, že jo, Davide? No, já se tady dívám, ale nic jsem Davide zatím nenašel. Davide, víš, co budeme muset potom dělat? Já jsem dost geniální plán. Co uděláme? Až tam jdeme někdy vesnici, villager vesnici, tak budeme muset udělat kolejnice. A zavazeme někam prostě k nám. Uděláme jim tam baráčky. A budou tam s náma bydlet. Já přímo do nebu a do nového balmu. My jsme ale plný. Co máme plný? Musíš udělat, Davide, v té místnosti? Nebo musíme udělat nějakou novou místnost a tam bude... Prostě velký sklad. Velký sklad budeme muset udělat. Jak já takový? Já. Davide, víš, to dělají Číňani. Já. Prodávaj koronavirus? Co se teďka vymyslel? A já jsem se ztratil. Máme pomoc? Ne. Já jsem se tady ztratil, a ne, dobrý, neztratil jsem se, už jsem našel se su svou. Já nevím, kam mám chodit. Ty vajca jednoplesněvá! Ten baráček. Já nevím, jestli ten baráček najednou prostě takový, on je takový divnej. On se nehodí k tomu cobblestoneu. Ty jsi to, Davide, úplně vylepšil, ten dům. Ty jsi ho úplně vylepšil. Já ještě jednu věc. Ale já jsem hodně dal. Jo. No tak já použiju. Začíná večer. Tak? Tak se vyspí. Ale ty se nebudeš moc vyspat. Tak to zkus. A ty jsi vlastně v nedru, že jo? Ano. A místo oživení nastaveno. Aha, já ještě potřebuji ten. Já už jsem srandu. Já chci kvarc. Já tady jsem vlastně jenom pro kvarc. Kam jsi dal železo? Aha, tady je železo, dobrý. No konečně už můžu.
Sladké sny. Konečně můžu chrápat. Mně se líbí ty achievementy. Hráč. Prostě ty achievementy jenom. Od toho prvního hráč David se připojil do hry. Ano. Vypadá ten kvarc jako plesnivý sádlo, nebo co? Plesnivý sádlo, děláš si ze mě sádlo? Ano, dělám. Tak to vidí u sádla. Já jsem ztratil svůj stack skoro torček, no, tak já si musím udělat novej, no. Ale tentokrát ne stack. Tak tohle si nechám, tak. Hej, tady už není žádný kvarc. Tam není kvarc? Ne, já umírám. Ty umíráš? Jasný, když mám jenom jeden na půl životu. Já jsem v dole teďka a jdu ještě dolovat. Jdu dolovat. Proč, jak se dostanu dolů? Normálně. Nohama. Tady není žádný nohama. Tak pojď, kámo. Jau. Dneska ne. Vyrábím to pokolo! Jo, protože se to odrazilo, víš se ten šíp. Ne, sakra. Tak jako prostě dneska ne, dneska ti to nedovolím, ty jsem rada jeden. Uhlí, jdu pro uhlí. Takže je ráno. Je ráno, mělo by být ráno. Nejlepší vtip roku. Více na dálnici. Koronavirus! Vtipný jak moje ponožky. Co je pěkný koronavirus? Extrémně dobrý. Kolo rovno hovnovirus. Hej, já se to teda mega udělal. To zní divně. Jsem takový prostě uchylač. My name is Uchyl. What's your name? To nic není. To jsem se teda dostal, no, fakt skvělý. Se tady prokopu aspoň, jestli to nějak jde. Jestli se vůbec někam dostanu. Tak. Takže se nikam dostanu vůbec. Tady by už to mohlo být, ne? Nebo ještě trošičku? Co je tohle? Jo, to je tohle, aha. Já jsem to vidět, že se prokopu. A je to tady. Co je tady? Našel jsi Herobrina? Nebo jako co? Já potřebuji ten... Chci si dělat většinou rybu díky. To je dobrá. Je mi se nemáme čím živit. Jak jako čím živit? Máme hlad! Máme hlad? Já teda ne. Já mám plný životy. Protože jsem si před chvilku dal svůj stejčík. Pekoune, tolikrát jsme si řekli. Vstávej, semínko holala. Máš ještě ty kelímky? Nebo prostě... Jaký kelímky, sakra? Co, ještě jednou? Skleníčky. Nemám, mám plný medu. Ale v Česce by mělo být sklo někde. A nahoře ještě něco. Mám se dostat nahoru. Hele, tady je Čestmír. Ty uchyleden! Ty po mě takhle půjdeš, jo? Dneska ne, dneska nepůjde, dneska ti to neprojde. Dneska máš blbej prostě den, no. Co by ti to řeknu. Dobrý. Uh.
skočila. Agresivní. Dobrý. Oh. Dobrý. Ale už jsem klidila. Kdybych spadnul do toho zrovna. Jsem ukradl mat. To takhle zatím zavřu. Že... Je, dobrý. Další zlato! Víš co, Davide, my potom budeme potřebovat udělat? My potřebujeme hodně kamene. Ale jako hodně kamene. A taky železa, tak samozřejmě. Protože já chci najít biom. Takový ten, víš co? V nedru. Chci najít ten biom. Já ho prostě potřebuji najít, jestli ho nenaletu, jak udělám sebevraždu. Jej, další! Tady už jsme byli. Shit. Tady toho železa fakt jako je, ale! On to není, Davide, ale možný tohle. Zase strašlivý zvuky. Jdem těžit kámen, prostě. Já potřebuji kámen. Kámen, zde! Kámen. Kámen. Určitě je zase s kamenem. Takže tu dma tentokrát. To je ten neosvětlený? Jo, je... Je to tady neosvětlený, tak. Hej, Davide, je? Ne! Tak tyka se zalekl. Už mám zase skoro stak železa. Já jdu zpátky, já teďka jdu tentokrát nikam jinam, protože tady toho je... Ještě samozřejmě taky víc. Jau. Tam jsme třeba vůbec nebyli. Co tam, Davide, máš? Oh. Ty jsi se tam podíval. Ale ne! Já ti říkám, co jsi... Nechoď dolů, no. Já to tam zase dělám. A to už bude asi poslední. Ale ne, jako já se ptám, co tam máš za zvuky u tebe? Co tam máš za zvuky u tebe? Takže zase budeme končit. Ale... Tento díl bude asi krátký takovej. Počkej, nebo jedna minut. Ale creeper. Jo, to je pro tebe krátký. A ještě to zestříháme. No to je pravda, takže asi počkáme si trošku asi s týmem, ne? Ne, zatím ještě ne. A teď tě dělám těžký fight, kámo. Dobrý. Jsem chtěl udělat menší stří. A zbírám tady lapis lazuli. Další diamanty do sbírky. Já jsem nějak moc na to hledání já bych měl já fakt... diamantové meč. Co? Další země... Ne, dobrý. Na tom to kašlu. Další dva diamanty mám. Co? No. Tak to je dobré. Ah! Dobrý. Křičím jako holka tady. Vlastně jsem se, že se někam do hrobu. Nebo ne do hrobu, někam dostanu. Ale já se chci ještě podívat tady, protože tam ještě bylo taky pokračování. Takže že by tam mohlo něco píti. Uhni. Kde pamatuješ, ty starý Minecraft... Jsem prostě kus plestivého koberce. Tak písničky. Do prčic! Rychle od lávy, rychle od lávy, rychle od lávy. Rychle od lávy, rychle od lávy. Já tady umřu asi. Ty zase spadl do lávy. Já jsem umřel. V lávě?
Já jsem tady, já jsem se tady spawnul, ale já jsem se moc nedíval. Tak a už budu. Já jdu hrovský. Takže budeš to znamená. Takže to přijde. Karakoločí, úplný můj. Chci mě? Chci mě? Kde by? Kde by? Ježíš, kde vlastně, kde vlastně? Ty vaďka, mám ten nervy. Co pak je ty? Mně už. Počkej, já se chci ještě někam podívat, jo, čekej. Tady to pokračuje. A tady je zlato, já ho ještě dotěžím. Takže čekej, ať budeme moc prodávat potom s téma téma, že jo? Protože jsou důležití potom, budou důležití. Protože z nich budeme moc dostat něco. Ale vlastně, ono se to David dělá z čeho? Počkej, ten Nether Iron, nebo Ingot, takhle, Ingot. Haló? Co? Z čeho se dělá Nether Ingot? Ze zlata a... Nether Skrip. Aha, no to vím. A ještě z diamantů, ne? Nebo ne? Nebo to se mi jenom no, dalo? No diamant. To budeš mít nějakou diamantovou věc a z toho to uděláš. Já nevím. Nechám se překvapit, no. Počkej. Je, to je roztomilý. Kde všechno železo? Tak tohle se ti povedlo dobře. Já nevím, kde všechno železo. Doufám, že to mám. Dobrý. Tady je, no. Já mám ještě u sebe železo, jo? Hodně. A diamanty tenhle slupy zlučili tak. Já se jdu, Davide, já jdu do tého hod so se jdu, jo, hoď se do gala. Pokrok. Tak co to mi říká? Já jdu najít, Davide, nějaký druhý biom, jo. Já už jsem našel hromadu biomů. Tak co takhle se... Jako v Nedru? Aha. Tak to se možná aspoň získat. No, kašlem na to, pojď. Počkej. Já tam nedošáhnu. Tak to už ukončíme. Počkej, já jsem ti říkal, že to chci ještě to najít. Bo... Ještě se chci podívat. Aha, já jsem to všechno... Kamen, jo tam. Kde jsou ty lávové blbosti? Nebo takový toto. To tady v modrým vlastně asi nebude, že? Nandeme to někdy příště, potom to budeme hledat, no. Teďka stane, kde mám věci, takže jdu asi zpátky. A půjdeme já jsem to tady mohl takhle obejít, jo. A půjdeme zpátky vlastně, no, a... Počkej, já jsem se asi ztratil, nebo nevím. Já jsem se fakt asi ztratil. A kde se ještě nedru? Aha. Počkej. Není to tady, teda? Někde. Tady to možná bude. Jo, tady to asi bude. Jo, už jsem zpátky, dobrý. Vidíš mě? Jo, vidím, ano. Davide, tady za tebou. Ale ty jsi tam.
Jo, už budem končit, no. Už jsme toho udělali hodně. Takže, doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte dát like pro tady toho architektura, který to tady celý vymyslel. To je fakt překrásný, Davide. Ještě tady to tam je štve. Že to tam není fakt taky to dřevo. To jsem nechtěl, ale... Nebo tak jako nemusíš, nenech to tam, dej to tam zpátky toto. To, že tak uděláme potom, no to je jedno. Je to fakt jako nádherný, tento krb třeba úplně nádherný. Takže, asi jediný. Davide, pojď sem, kde jsi, ty zrůdo, pojď. Já se tady ještě nažeru. Tak tohle je poslední věc, co dneska uděláme. Je, ty spožaj, tady tyto mity? To je toto, to je hustý, že jo? Jo, takhle to můžeš nechat, takhle to můžeš nechat. Doufám, že se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, koment. Jak už jsem jednou říkal, dejte like pro tady toho architektura. Protože... Já hodím! Běž pryč! Protože je to skvělej redstone master. Umí dobrý redstone... Počkej, zvohni se, Davide, zvohni se. Ne. Dej tu hlavu dolů. A normálně. Počkej. Zvedni se. Ano. Taky divný, jak tohle vytvoje. No, to je jedno. Takže asi já to už ukončím. Takže čau! Yeah.